So, jetzt sind wir an dem Platz, wo wir das Material lagern und dann eben auch zuschneiden. Und hier hinten findet die Honigrühre und Entdecklungswachsschmelzermontage statt. Moment, takže nyní se nacházíme vlastně v místnosti, kde je sklad materiálu, dochází k řezání, teďka právě tady mládež. Hodně tady vidím mladých lidí, sehr viele junge Arbeiter. Das ist auch, ich meine Zukunft, wie bei uns. Myslí si to též, jinak tady vedle se nám potom vyrábí pastovadla a separátory, který znáte už opravdu několik, bych skoro řekl, 10 let. Už prodáváme právě Entdeckungswachsschmelzer, to znamená tavidlo víček, které znáte a které já si myslím, že by mělo být součástí každého provozu nad 40 včelstev. A nyní pojďme dál. So, jetzt sind wir in der Honigschleudermontage. Hier wird alles zusammengebaut. Takže nyní se nacházíme v místnosti, kde se montují medomety. Za chvilku si povíme, jaké tu vidíme. A zde se dávají vlastně všechny díly dohromady. Ja. Uli ist hier seit 40 Jahren. Takže tady máte, ano, a je odpovědná osoba tady už 40 let, Uli. Uli, ahoj. Hallo. Hallo. Wir kennen schon ein paar 10, 20 Jahren schon. Ja, und er zeigt jetzt zum Beispiel etwas über Radialschleuder und zum Beispiel Erzel. On nám teďka poví něco o, omluvte mě, protože jsem hned začal v němčině, něco poví o radiálních medometech. Jaká je právě, tady vidíte to nové dno. To nové dno vyrábí i u radiálních medometů. A hlavně si povšimněte, wie stark ist das? 3 mm. Takže tady tyhle stěny jsou vyráběny ze 3 mm nerezu. Das sind Radialschleudern. Größe 85. Der Boden ist so polisch, dass es zum Auslauf hin. Takže je to medomet s průměrem 85 cm, s tím, že to dno je pořád vlastně konické, mírně vyboulené směrem do středu, takže ten med se odebírá z téměř vedle středu. Der Motor ist 370 Watt stark. Takže motor máme 300 370. 370 W silný s převodovkou. Das sind Radialkörbe. Tady máme vlastně eine Nummer kleine, die sind für die hinteren Schleuder. Tak. On jenom říká, že vlastně tahle velikost do těchto medometů není, tam přijdou jiné menší, ale jinak tady vlastně vidíte i postupně, jak se vyrábí. Tady máme radiální medomety, které právě pro nás budou teďka vyrábět s tím, aby se nám tady krásně vešel Hoffmann. Michal, kannst du eine Hoffmann Waben bringen? Takže tady vlastně budeme dělat tady to spodní uchycení trošičku jiné, aby se nám to tam krásně vkládalo. Tady vidíte, jak vlastně je to pro malé plásty a potom je to dělané, že se sem dá každý třetí vlastně objedno větší plásty. Takže jako ty technické vymoženosti tady jsou velice dobrý. Tady jsou zelbende, to znamená zvratné medomety, zase ty kazety velmi masivní, řekl bych opravdu trošičku jiná kovářská práce. Das ist die größte Selbstwende. 1,25 m mit den kleinsten Taschen. Takže tady je 1,20 m vlastně zvratný medomet a tady nedojde k tomu halbwende. Nicht voll, nicht komplettwende. Ja, komplett. Aber die Taschen werden nicht neben, aber bleiben ein bisschen. Ja. Takže tady vidíte tu dotykovou plochu. Protože se zjistilo, tak jak u radiálních medometů, je to nepředstavitelné, ale když budou plásty v radiálním medometu, v tom velikém, které také teď začínáme distribuovat, jeden plást vedle druhého, tak se přesto krásně vytočí. To samé platí i u těch takzvaných polozvratných, přeloženo do češtiny, kdy ty plásty se nemusí sklápět jeden vedle druhého, jak je v kazetách zvykem, ale jenom do poloviny strany,
protože se to úplně krásně vytočí. Tady dneska jsme tu byli taky hlavně z toho důvodu, aby jsme probrali ty technické věci. Nejenom, aby jsme odvezli plný auto zboží, ale aby jsme probrali plno technické věci, kdy my chceme, aby, když vidíte, tak vlastně Michael nám bude tady dělat větší vybrání, aby jsme ten Hofmann nemuseli nasazovat touhle složitou cestou, ale aby ten Hofmann šel vlastně zasadit do tohohle z toho vybrání takzvaně napřímo. Takže tady vidíme to odskočené, zubovité usazení a to samé bude pro nás, pro Českou republiku, vyrábět na všech radiálních medometech. Takže opravdu názorná ukázka toho, jak jdeme vlastně technicky neustále dopředu. Hodně vašich dotazů bylo ohledně vlastně vyhřívaného dna. Když si vezmeme, tak toto je vlastně krém mašine, toto je pastovadlo a má vyhřívané dno, nemusí být dvojité. Proč? Protože máte dvě možnosti. Buď to si koupit de facto levnější sestavu jako Bodenheizung, mit selbst Einbau, to znamená dnové topení s samoinstalací, kdy dostanete drát, odporový kabel a provedete jeho zateplení. Je to možné, kdo chce šetřit nějakých 200 euro, tak ano, může si to takhle udělat. Ale potom u všech těch dalších třeba forfiltrů, pastovadel, medometů a tak dál, je možnost vlastně toho dnového topení instalovaného. Ale tam se neinstaluje potom tady tohle drátové topení, ale instaluje se tahle vyhřívaná vlastně folie, která je opravdu v plošném, celoplošném kontaktu s tím dnem, takže to dno celé krásně hřeje. Ten přenos med je velmi vodivý. Med je vodič, med není izolátor. Takže to dno opravdu i v pastovadle není zapotřebí opravdu dvojitých pastovadel s tímhle perfektním, jako double wandik, dvojstěných, s tímhle, když využijete místo toho tohle perfektní topení, včetně té instalace, protože oni opravdu dají tuhle vlastně termplate, to znamená vyhřívanou, zaizoluje se to vatou, na to patří tenhle papír, všechno se to tam krásně přilepí, plus samozřejmě ovládání na to dno, tady vidíte, jak je to vyvedené a tady z boku zapnuto, vypnuto a tady je potom ovládání digitální, tady je zrovna vidět lépe z téhle strany, z horní, takže tady si potom nastavíte teplotu, jakou chcete udržovat toho dna. Ale toto je o 200 euro zkrátka dražší varianta. Mnozí z vás chtěli ušetřit nebo si mysleli, že je 200 euro za to, že to tam někdo nalepí, ten kábel. Není tomu tak. Je to úplně něco jiného. Je to opravdu instalované, vyhřívané, termoplatové dno. Takže vřele doporučuji tohle. Máme to v medárně a de facto ty forfiltry, což znamená nádoby, čeřící podmenomet, prodáváme všechny vždycky s instalovanýma těmato termoplatema. Takže vřele doporučuji tady tuhle variantu. Ja, jetzt sind wir in der Reinigung, dort findet die Endreinigung aller Behälter und aller Teile statt. Takže jsme v konečné úpravě, konečném čištění vlastně všech těch nerezových nádob. Bei uns werden auch alle Schweißnähte gebeizt und passiviert, dass sie eben auch eine hohe Lebens Takže všechny sváry, které jsou u Frice vlastně provedeny, tak se pojďme podívat, jsou vlastně vyčištěny, chemicky dočištěny tak, aby byly na dlouhý čas životně schopné. To znamená, aby opravdu nezačalo nějaké poškození. Protože když si všimnete, tak vlastně tady tento svár ještě nebyl očištěn, ja, Kennenzimachen. Takže by byl vlastně barevně nestabilní a vůbec a čistí se to dasi sauer. Co? Sauer? Ja, sauer. Ano, čistí se to vlastně kyselinami a vidíte, jak krásně se vlastně odstraní ty možné části, které by začaly oxidovat. Takže tohle. A vidíte ruční práci.
německých lidí. Vidíte prohyb, který byl při vysokém tlaku vlastně proveden a znovu ten došlo k poškození. Tam bylo takzvané nýtování, takže všechno tohle je dočištěno tak, aby opravdu ta životnost a i vzhled samozřejmě byly co nejkrásnější. Tady opravdu teď uvidíme krásně, to krásně zmizí všechno, takže opravdu ruční práce a opravdu ty, jakže se tady něco překupuje a takové věci, co jsem jako kdy slyšel, je mi někdo někdy těch lidí líto. Nemůžu říct, viděl jsem a byl jsem všude, ale tady jsem byl a viděl, že se to dělá přímo zde. Vielmals danke. Jetzt sind wir hier in der Behälterfertigung. Hier wird jeder Behälter von der Blechtafel bis zum fertigen Produkt hergestellt. Takže tady se vlastně vyrábí ty helter jako bubny po našem buben medometu, buben toho pastovadla, buben. Takže jsou tady vlastně stáčecí mašiny. Je tady ta nová hala, která je 2 roky vlastně zkolaudovaná. Jsou tady nové stroje. Je tady vzadu i ten nový stroj, který umí udělat ty oblé věci. To znamená, že právě nádhera na těchto medometech je to, že když budu neustále rukama se dotýkat při vkládání, toto je třeba buben medometu, při vkládání, tak tohle je celé oblé. A to tady umí zkrátka a dobře perfektně vyrábět. Včetně tady můžeš, Luboši, zabrat krásně ten detail toho zaobleného dna, které nemá potom vlastně dole žádný spoj a žádnou spáru. Takže já bych se s Michalem rozloučil vlastně. Ich danke vielmal für deine Führung und ich danke auch für deine Möglichkeit übernachten und deine zeigen, was ist Neues und noch einmal vielmal danke. Sehr gerne.